Čau lidi, vítejte u nového videa, nebo u třetího dílu z naší nový série. A pokud se ptáte, kde jsem, tak jsem 2400 bloků od spawnu. Neboli tady a takhle daleko od toho, od té vesnice. A jo, tady jsme našli to na čepu. A já bych se ubydlil tady takhle, protože jo, tohle splňuje to, co jsem chtěl. Neboli to, že já jsem chtěl ještě takhle nějakou horu. Jinak tohle už jsem si trošičku upravil, jo. Jste, jo. Takže tady si takhle něco vykopu. Nevím. A pak udělám, víte jak jsou v Ark Survival Evolve takový ty platformy na stromy, anebo platformy na skály. Tak právě tu platformu na skály, že bych si tady takhle udělal. A jo, mohlo by to vypadat hezky. Takže teď mě nechte vykopat nějaký otvor, ale jakože ne bránu, ale jakože prostě jak budu chodit do té bejsky, no. Něco takového by šlo teoreticky. Jen to teď trošičku vykopat, no. A mělo by to být fajn. Já sem ještě budu muset hodit Optifine, což je věc. Myslím, že tady je. Ale asi prej jsem na to zapomněl, hádám. Tak já jsem tady, už to mám trošičku vykopaný. No. Rozšířil jsem to trošičku, že už mě něco napadlo. Jo, když tak tyhle si dva bloky neřešte, já jsem to chtěl dělat trošičku to, ale nakonec to bude jinak. Už jsem něco vymyslel, takže tyhle si pár bloků musím vypálit a hodit to zpátky. Tak. Ale zatím si můžu hodit. Já to pak vykopu celý, jo? To... Nespěchejte. Teď na mě moc já. To pak uděláme, jinak v té vesnici byl Waystone. To ho tam našel. Akorát jsem vám to neřekl. Dáme postele, no. Bylo by to dřevo. Jak jinak získat dřevo, než jít dolů. A nevím, proč jsem se tam nahoře dával tu vodu, ale tak it is what it is. Možná jsem si tam mohl nechat, abych mohl vyplavat nahoru. To mě napadlo až teď, by the way. Yeah. O, modrý. Kytky. Modrý postele. Fuck champ. A tak ty už nepřebarvem. Tak nic. Přebarvit tohle? Nemůže. OK. Nechtěl. Jít. Tak. Obhetky. Nevím proč, ale tak vezmu se, že? Jakože, no to ničemu neuškodí. Se taky můžu položit. Stonecutter taky. A já chci ten limestone. A chci tohle sto. Oh yes. Prakra. Jo. Hej, dá se to k tomu? Počkej, něco mě napadlo. Create. Ale. Poryška to. Něco modrý. Oh,
tu chcu. Ale s čím to půjde? OK. Máme nový cíl. Najít ten Skorchia a Asurain. Bloky. Z toho bude bejska, kámo. Jako samo sebou něco se vymyslí tady z toho. Hlavně já se vemu tyhle ty. Jako z toho se určitě něco vymyslí taky, ale... Kámo, já mám rád modrou. A tohle z toho jakože... Ta bejska bude muset být jako kámo. Modro-černá, jako to... To jako samo sebou. Musí být. Tak, a čestky, já chtěl čestky. Ale zatím to... Nafrkáme... Do jedné čestky. Protože... Proč ne? No? Právě jsem si... Ability, nevím. Právě jsem se vymazal... Pávu. Omylám. Super. Ty jo, jsem tak šikovnej, kámo. Já nevím, jak se mi to povedlo. Nedá se dělat nic, no. Tak, co bysme mohli skryt dělat? Počkej. Create. Tak. Co já bych chtěl? A... Tady, jak se to jmenovalo? Já se nepamatuju, jak se to jmenovalo. No nic, dejte mi chvíli, já to budu muset najít. Vím minimálně, jak se to jmenovalo. Teda vypadalo. No. Což otázka. Jo, tady, fan. Tady je to. Alo, ještě se dělá alo. Pardon. Ačkej, jsem se toho zamotal. To bylo fun tady. Undesit aloe. Dobře, už jinak nougety, nebo to undesit oko. Okej, to by šlo. To by šlo. Tak, Zinek. Andesa, jo, tak... Jasně, takže... Teď budu muset najít... Andesa... Oh, shit... No? Já si měl, že budu potřebovat toto. Ne, počkej, ne, mixer, ne. Jiný. Press. No, tak dobrý, no, tak to mám. Jenom tady najít undeset. Nic, brbl a jdu najít undeset. Tak, jsem tady. Už jsem našel undeset, mám dva stacky undesetu, takže... Pohoda. Našel jsem ho tamhle někde, byla jeskyně a hnedka tam byl Undesit. Tak, já si je vemu na ty nuggetky. Bych mohl udělat pár Undesit alojů. Tak.
Sama sebou budu potřebovat tu páčku. No to není páčka, ale chápem se. Tak a teď si můžeme točit. Jo, aleluja. Tak. Co dál? Počkej. Press. Jo. Dobrý. Craft, ten můžu udělat. Tak. OK. Jo, to je na rozšíření toho jasný pysnu. Já už vím. O, AC, už vím. Tak, ještě budu potřebovat dřevo. Ale máme stromu hnedka tady. To je ulehčující. O dost. Tak. Teď to tady. Takhle to. A teď. Bum. Tak. To bychom měli. Tak. What is this? Jasný. Teď. We need toto. To. Give me this. And this. And this. Yes. Že pokčem. Takže, jak toto funguje? Funguje to tak, že se ještě budu muset vypálit irony. Teď. Hodím tam dolů irony. Teď. Toto. Bom. A máme iron cheaty. Já bych poprosil ještě dvě. Hit. A teď. Bom. A bom. Need this. Teď. Jo, give me this. Tak. A máme fan. Když se ptáte, jak funguje fan, tak vám to řeknu. Je to lepší než pec. A možná než i smoker. Ale máme tady problém. Tady je ten pes. Ale máme tady problém. Nemáme lávu. Takže, budu muset najít lávu. OK, takže, mám tu lávu. Teď, jak to uděláme? Hodíme zatím pryč. Hodíme Mr. Fan. Teď. Před to musí jít láva. Přemýšlím, jak to nejvíc debilně udělat. Bude to fungovat? Prosím, funguj. Jo, funguje. Mám něco na vyzkoušení? Jo, mám. OK. A takhle blok. Okej! Jo, dobrý. Měme tohle. Tak. A máme automatickou pec. V uvozovkách. To tak řeknu. Měme tady do tohle. Já vím, že to vypadá hodně na prd, ale... Jo. Tím jsem ne. Takhle. Tohle nepotřebuji, zatím. Takže, jo. Tohle z toho bychom měli. A teoreticky můžeme i udělat to, ale... Dřevo. Jsme porazili velký strom. Už vím, proč se tomu říká Cripple Strom, by the way. Žijou tam creepře. Ale nejsem expert, jo, ale...
Možná už vím, proč se tomu tak nadávat, tyhle. Pokud jste teď nepochopili to, že se z toho dělám srandu, tak tomu nevím. Je to tady všude tak líno. To na ně nic neudělal, kámo. OK. I guess. Jo. Se teleportnu na tohle, protože já z nějakého důvodu nechápu proč, ale dělá mi to waypoint. Takže tohle offnu. A dám si sem normální. Waypoint. Z nějakého důvodu, no to pak budu muset to. Jo. Jo, tohle to. Tak, ale to pak vyřešíme v dalším videu. Takže díky moc, že jste se koukali. Zanechte like, odběr, koukejte se mě dále. A do příštího videa to tu víc vykopu a jo, čus.